Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel. A tentokrát spíš tento kanál, protože dnes se podíváme na vaše dotazy, které už jste celkem dávno napsali na moji komunitní stránku. Já jsem si nějaké z nich připravil, ve výstřížcích jsem si je tady uložil do svého počítače a půjdeme se na ně postupně podívat. Samozřejmě v budoucnu nějaký další ask budu dělat taky, takže pokud chcete, tak sledujte moji komunitní stránku a bude šance, že bych vám na vaše dotazy mohl odpovědět. Stejně tak se to může stát na nějakém z našich streamů, kde většinou právě probíráme svět čar a kouzel trošku více do hloubky. No každopádně uvidíme, co se tady objevilo, pojďme na první dotaz. Co by si udělal, kdyby schodil do Bradavic a pátý ročník by si měl profesorku Umbridgeovou? Upřímně si nejsem úplně jistý, jak moc by mi to vyhovovalo nebo nevyhovovalo. Nicméně si myslím, že kdyby mě obrana proti černé magii nebavila, tak bych to asi i přežil tady tento konkrétní předmět, protože já úplně nesnáším, když se mě někdo jako snaží zapojovat do nějakých činností v rámci školy, když mi je ten předmět úplně jedno. To je prostě ten nejvíc kontraproduktivní způsob na mě, jak jako mě donutit se něco naučit, je to jako mít spát nějaké domácí úkoly. Já si to tam odsedím, pak se naučím na nějaký test, zkoušku a tak dále, ale prosím, dejte mi pokoj. Takže její přístup by možná paradoxně pro mě nemusel být nejhorší, ale jenom v případě, že bych neměl rád tento předmět. Myslíš, že by Draco Malfoy v posledním díle Harryho Pottera potvrdil, že se skutečně jedná o Harryho Pottera, kdyby se jejich rodina měla za druhé kouzelnické války skvěle, kdyby starý Malfoy neselhal na odboru záhad? No, to je zase velmi těžká otázka a ve velmi teoretické rovině. Každopádně je to možné. Já si na druhou stranu myslím, že poté, co samotný Draco pochopil, jak svět za pána zla bude fungovat, takže nebyl úplně 100% přesvědčen, že v takovém světě chce žít a možná by to nastalo i v momentě, kdyby jeho rodina na tom nebyla tak špatně. Nicméně tady fakt jako nemůžeme říct, jestli by to tak bylo nebo nebylo, takže asi si myslím, že je šance, že by to udělal, ale je šance i, že by to neudělal. Záleží prostě strašně moc na té hypotetické situaci. Jakou používáš techniku, kamera, mikrák, software, popřípadě jak dlouho ti cca obvykle trvá vytvoření videa, od příprav po upload? Je to samozřejmě silně individuální, co se týče té délky videa a tyto věci, to tam prostě strašně moc ovlivňují. Každopádně bych řekl, že jako vytvořit nějaké video na tento kanál zabere třeba od 4 až po třeba 10-12 hodin. Otázkou je prostě to, jaké video děláme. Jo, jsou tady videa k typu 7 nějakých momentů z filmů, které jsou porovnávány s momenty z knížky, kde prostě ta komparace trvá nějakou dobu, než si to projdu, než si prověřím, jak to přesně bylo. Tak to jsou prostě videa, které trvají opravdu dlouho. A zase na druhou stranu jsou tu videa třeba o některých kouzelných tvorech, o kterých prostě není tolik informací, takže je mám hotové třeba za 3 hodinky, za 4 i s nějakým uploadem a tady těmito věci, takže je to strašně individuální. A samozřejmě nejméně náročné na výrobu jako takovou jsou let's play, u kterých vlastně de facto nejvíc času jenom prosedíte, protože já je nějak zásadně nestříhám, nechávám je v podstatě v té původní délce jen s nějakými drobnými úpravami. Co se týče techniky, mám mikrofon Blue Yeti, který je na YouTube celkem známý, používá ho hodně lidí. Co se týče kamery, mám zrcadlovku Nikon D5600, jestli si dobře vybavuju to označení. Počítač celý mám postavený v roce 2008, takže už to zase není nějaké nejnovější dílo, ale na edit a tady tyto věci to úplně stačí. Co se týče softwaru, tak používám Audacity na nahrávání zvuku, OBSko na nahrávání obrazu a pokud ne OBSko, tak mám ještě kartu, která počítači je schopna převést obraz z konzolí přímo do něj, jmenuje se Elgato ta karta a stříhám ve Vegas, myslím, že 16 je teďka to označení toho, kterého já používám. Když vás někdo zakleje impériem a rozkáže vám, abyste mu řekli lež, ale následně vypijete Veritaserum, co je silnější? Stalo by se tomu člověku něco? Já si myslím, že v tomhle případě by jakoby zvítězilo Veritaserum, protože tomu na rozdíl od Imperia nedokážete vzdorovat jen svou myslí. Veritaserum má sice možnosti, jak se ho zbavit, existuje látka, která ho ruší, není teda přímo popsána, ale je uvedeno v příběhu, že taková látka existuje. Nicméně na kouzlo Imperius můžete zareagovat i vy sami, můžete se snažit toho, kdo vás ovládá nějakým způsobem zbavit tohoto v uvozovkách privilegia, takže myslím si, že v tomto případě by bylo silnější Veritaserum, ale myslím si, že jako obecně by se tomu člověku nic nemělo stát. Jaké okouzlující zvíře by si představil na hodině péče o magická zvířata? Jak jsem říkal, já mám hodně rád draky, ale ty bych asi jako nevolil.
Ale zvíře, které mi přišlo strašně cool a udělal to vlastně Hagrid ve čtvrtém díle, jsou hrabáci. Ty bych určitě dětem ukázal, protože jednak můžou být užiteční a jednak jsou docela jako i hezcí vzhledově. Každopádně vám můžou ukousnout prst, tak bacha na ně, nenoste k tím prstinky. Jakým způsobem si myslíš, že poslali Dursleyovi vánoční dárek Harrymu do Bradavic? Myslím si, že to mohli udělat klidně buď sový poštou, protože nějakým způsobem s nimi Brumbál a i jako kouzelnický svět minimálně komunikoval a věděli, že to takhle funguje. Ale jak víme i vlastně z příběhu Tety Petunie, tak ona sama poslala dopis jako dítě normálně přes mudlovskou poštu a ten dopis došel, protože prostě ten systém asi počítá s tím, že k něčemu takovému může dojít. Takže bych řekl, že to byla jedna z těchto možností, ale myslel bych si, že to bylo klasickou sový poštou. Třeba s tím, že jim normálně Brumbál poslal tu sovu a řekl, hej, pošlete Harrymu aspoň nějaký dárek teda. Myslete na něj. Co je podle tebe za zavřenými dveřmi na odboru záhad, o které si Harry stupil nůž od Siriusa? Já nevím proč, já si vždy myslel, že se tam zkoumá láska, ale můžete mě vyvést z omylu? Schválně, co podle vás se skrývá za těmito záhadnými dveřmi? Co by se podle tebe pravděpodobně dělo, kdyby se ve čtvrtém díle Poháru v bludišti zmocnil kdokoliv jiný než právě Harry Potter? Myslím si, že by se de facto stalo jenom to, že by Červíček zabil toho chudáka stejně jako Cedrika. Nicméně ten plán byl připraven na to, že když už Harry do bludiště dojde, tak v podstatě nebyla možnost, aby se ho zmocnila buď Flair a nebo Krum, protože Krum měl právě vyřídit ostatní dva. A kdyby Harry vlastně nezasáhl a nepomohl Cedricovi náhodou, když ho potkal právě v momentě, kdy na něj Krum vlastně zautočil, tak se nic nestalo a Harry by tam odcestoval sám, že jo? Takže myslím si, že tady ani nebyla moc velká šance, že by k tomu došlo. Každopádně si myslím, že by to prostě jenom odnesl životem. Kdyby si mohl vyzkoušet jeden úkol z turnaje tří kouzelníků, který by to byl a proč? Mně osobně nejzajímavější takhle na vyzkoušení přijde možná ten úkol druhý. První úkol, boj s drakem, jednak je extrémně nebezpečný a jednak vlastně, jako tak, když se na ním člověk zamyslí, tak není až tak zajímavý. Ale proplavat si celé Černé jezero, prohlížet si místa, na které se už třeba nikdy v životě nepodíváte a seznámit se takhle jako blíže s kulturou, která prostě je taková tajemná, jo, jezerní lidé se moc prostě s lidmi nekomunikují, nezdílejí spolu svoji historii a další věci, tak to si myslím, že by bylo velmi, velmi zajímavé. To bych si určitě já chtěl vyzkoušet. Jaký myslíš, že byl průměrný plat učitelů v Bradavicích? Předpokládám, že vyšší než průměrný plat učitelů v našich školách. Ono to je těžko říct, protože já mám takové tušení, že nikde nemáme uvedený vůbec žádný plat nikoho v magickém světě, nebo si žádný teď nevybavuju, kromě snad Dobbyho, který dostával jeden galeon týdně a jednoměsíčně měl volno, ale to si myslím, že na tom učitelé tedy byli podstatně lépe. V knize nikde není napsané o tom, jak pečují studenti o hygienu. Ano, je zde zmínka o umývárnách, ale není zde nic o sprchování nebo podobně. A co studentky a gynekologie? A jak jsou na tom pravidla ohledně sexu? Myslím si, že tohle je přesně to, co se nezmiňuje, protože není úplně dobrý to dávat do takového jako typu literatury. Každopádně jako umývárny prostě jsou dané jako umývárny, takže logicky se v nich lidi umývají a chodí tam na záchod. Myslím, že ani není jako nějaký výrazný důvod to nějak rozvádět a každý pochopí, že prostě ta možnost tamhle zajde. A co se týče nějakých pravidel o těch dalších věcech, tak to teda vážně nevím. Nicméně, tak nějak jsem nevypozoroval, že by v Bradavicích něco takového bylo vyloženě zapovězeno. Neodzbrojil Harry Voldemorta už jako dítě, takže technicky za to Harry mu už na začátku patřila Voldyho hůlka. Ano, sice nebezová, ale... Já si myslím, že neodzbrojil, protože tohle byl prostě úplně jiný typ magie, než to, o čem se bavíme v rámci toho, že porazíte někoho. Od Harryho se ta kletba jakoby pouze odrazila díky schopnosti nebo respektive moci jeho matky, kterou vlastně na něj předala. Ta vůle odrazit to zaklínadlo vůbec nevycházela z jeho, takže si myslím, že jakoby smyslově tomu tak nebylo. Představ si, že Voldemort uniesl záškodníkou, puberty, a ty máš možnost jedného z nich zachránit. Který by to byl? Velmi těžká otázka, otázkou taky je, ve které fázi toho příběhu by k tomu došlo, protože jo, jako nevím, je to strašně těžké říci. Ale já z těch osob, jako z těch čtyř, asi jako mi nejvíc přirost k srdci asi jako Lupin, takže asi bych řekl Lupina. Kdybys mohl mít jednu otázku na J.K. Rowlingovou, jaká by to byla? Mě by zajímalo strašně, kdy přesně zjistila na, jako to, jak to zakončí ten příběh. Kdy přesně, jako ve které fázi toho psaní už byla na tom tak, že vlastně jenom doplnila ten prostředek a věděla, jak ten celý příběh dopadne. To by mě zajímalo. Myslím, že o tom někdy nějakým způsobem jako mluvila, ale myslím si, že na to nedala úplně upřímnou odpověď, i kdyby se jí na to někdo ptal, protože přeci jenom zrovna její fantazie vystavováno hodně otázkám o tom, jak moc dává logiku a to by moc nepomohlo, kdyby řekla, že si to vymyslela třeba už u druhého dílu a pak všechno doplňovala nebo tak. Bude ještě někdy Dragoncast? S přítelem jsme na ně hrozně rádi koukali.
Určitě bude, Dragoncast je pořád, který pokud nevíte, je tady živě vysílaný a je to takový, dá se říct, podcast, kde jsem byl buď sám, nebo jednou jsme natáčeli tady toto video s Ivochem. A rozhodně mám v plánu i dál, ale prostě je to poměrně časově náročné, nevždy se mi hodí prostě streamovat. Vytvářet video a streamovat je prostě něco úplně jiného a tak asi budou zatím nepravidelně. Nicméně to rozhodně není tak, že by měli skončit. Teď vlastně nedávno jeden byl, kde jsem teda byl sám, ale vysílali jsme takhle. Myslíš, že Hagrid byl dobrý učitel kouzelných tvorů, nebo by si na jeho pozici dosadil někoho jiného? Já si myslím, že měl spíš takový svérazný způsob výuky, než že by nedokázal nic naučit. Že byl prostě takový trošku ňouma svým způsobem, ale znalosti od svém oboru měl určitě srovnatelné třeba s profesorkou Červotočkou, kterou jsme měli možnost potkat v příběhu, když ho zastupovala. Takže za mě byl určitě dobrý učitel, jako co se týče znalostí, ale ne úplně ideální v tom, aby je předal svým studentům. Zůstal bys při bitvě o Bradavice ve škole bojovat? Já musím říct, že upřímně si myslím, že spíš možná ani ne. Jo, jako znám svoji povahu a myslím si, že bych neměl úplně koule na to se jí zúčastnit, ale třeba jako tváří tvář tomu nebezpečí bych se zachoval jinak, těžko říct. Co si myslíš o teorii, že J.K. Rowlingová je Rita Holoubková? Upřímně si o ní nemyslím nic, protože jsem ji nikdy neslyšel a nějak mi to ani nedává moc nějaký jako smysl, proč by tyto dvě postavy měly být jako přímo propojené, ale asi si o tom zjistím víc. Jakou postavu z Harryho Pottera by si zkusil být na jeden den a proč? A asi tak jako je moje nejoblíbenější postava paradoxně Lord Voldemort, tak jeden ten den v jeho kůži bych si chtěl zkusit. To by mě vážně zajímalo, jak on uvažoval, jaký měl prostě ten svůj vlastní život, protože o něm víme jen velmi málo a navíc za ten jeden den bych si mohl tak nějak jako nashromáždit jeho myšlenky a věci, o kterých prostě nikdo nevěděl a které před všemi tajil. Myslíš, že by zavřeli Bradavice kvůli dnešní epidemiologické situaci? A jak by probíhala distanční výuka? No to je asi nejzajímavější otázka dnešního videa, jako s tím, že je hezky propojená do našeho reálného světa. No já myslím, že tam by stačilo, kdyby každý měl bublinové kouzlo a dýchal si svůj vlastní vzduch a byli by všichni v pohodě. A distanční výuka pomocí soft, jo, tak to si úplně nejsem jistý, jak by tohle fungovalo. Nebo že by byli všichni doma nahnutí do krbu a měli takovou společnou konverzaci jako na Teamsech. To zní zajímavě. O čem by si chtěl, aby byl Harry Potter seriál? Já bych si moc užil nějaké podrobnosti buď o Lordu Voldemortovi, a nebo třeba kdyby se týkal právě období pobertů, mládí, Jamesa Pottera, Siriuse, ale třeba i Snape'a, to si myslím, že by bylo zajímavé. A pokud by to nebylo ani jedno z toho, tak já bych klidně byl proto, aby se ten seriál odehrával třeba v Bradavicích, ale úplně v jiném období, zasazený úplně jinam, kde prostě třeba nebudeme mít ani jednu postavu, kterou dopředu známe. Vůbec by mi to nevadilo, protože si myslím, že je to paradoxně kolikrát lepší se prostě neotírat o ten původní příběh. Mě by zajímalo, kde kouzelníci nakupují jídlo. Do supermarketu asi nechodí, mudlovský peníze nepoužívají. Mají své vlastní farmáře, výrobny, chovy, nebo mají překupníky, kteří nakupují u mudlů. Všeovšudy mají na zaměstnání ministerstvo, obchůdky napříčné, nemocnici, školu a uměleckou tvorbu, tak asi někdo bude i kouzelnický zelenář. No je to dost pravděpodobné, že nějaký takovýto kouzelnický zelenář existuje. My víme, že jídlo se nedá vyčarovat, nicméně taky víme, že jeho objem se dá zvětšit kouzly a tak dále. Dá se nějakým způsobem tohleto modifikovat, takže je možné, že oni de facto musí nějaké jídlo pěstovat, chovat zvířata a tak dále. Viděli jsme to vlastně i u Weasleyových, kteří měli vlastní zahrádku, vlastní chov, ale následně, když už ten produkt je hotový, tak je nějaká kouzla jsou schopná prostě třeba duplikovat. Je možná, že třeba z jednoho jablka můžete vykouzlit třeba 5 jablek a pořád budou chutná a čím víc jich vykouzlíte, tím třeba budou horší. I takhle to může teoreticky fungovat. Takže bych si myslel, že prostě mají nějaké své vlastní chovy a farmy a tak dále. A nebo třeba i nakupují jako jídlo od mudlů, že jo, jako kouzelnického zlata, jako je to zlato, jako mudlové by to určitě brali. Existuje v čarodějnickém světě nějaká čarovná antikoncepce? Pás cudnosti by fungoval všude. S kým bys šel na vánoční ples? To je krásná otázka na závěr. Já možná překvapím, já bych pozval asi Cho, stejně jako to udělal Harry. Upřímně mě se ve filmu velice líbila a já trošku mám slabost pro tento typ děvčat. Milí potrhedi a potrhedky, teda jestli je to vůbec slovo, doufám, že se vám dnešní díl okouzlujících otázek líbil, zodpověděli jsme tady poměrně hodně vašich dotazů a doufám, že nějaké zodpovíme pak ještě v budoucnu. Pokud se vám tady tenhle ten díl líbil, tak určitě nezapomeňte dát like, případně i odběr tomuto kanálu, pokud vás teda svět Harryho Pottera baví a chcete sledovat i další videa, samozřejmě krom okouzlujících otázek se tady budeme věnovat zase příběhu, zase třeba nějakým hrám a podobně.
A teď už by nezbývá nic jiného, než prostě doufat, že se společně uvidíme u nějakého jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.